Dvě desítky velkoformátových fotografií připomínají velké zápasové okamžiky, ale i běžné momenty z extraligových utkání. Pojítkem všech snímků fotografa z Línpress Jiřího Zaňáta jsou emoce. Lidé si mohou připomenout třeba radost z extraligového titulu i loučení Petra Čajanka s kariérou. Za těch posledních pár let se na to na Zlínském stadionu událo hodně emotivních chvílek, vítězství, proher, smutku, radosti. Takže pokud se to v těch fotkách promítlo a ti lidi to uvidí, tak jenom dobře a to byl ten účel, co jsme chtěli. Mě zaujaly dvě. První, kde je Jarda Jágr s Peťou Čajánkem, kde se potkávají, protože to je opravdu emotivní okamžik. A potom choreo, co bylo pro oběti letecké tragédie v Jaroslavli, protože vím, kolik to stálo úsilí náš choreo tým. Zahajovacího večírku se ve čtvrtek 25. února zúčastnila řada hokejových fanoušků. Pozdravit je přišli také hráči HCPSG Zlín, Petr Holík a brankář Libor Kašík. Ti se také věnovali jednomu z hlavních účastníků vernisáže, kterým byl Matouš Čech. Handicapovaného fanouška hokejisté pozvali k sobě do šatny, od fanklubu pak dostal doživotní členství a další pozornosti. Vůbec jsem to nečekal, že vlastně tolik dárků dostanu, nejenom od hráčů, ale od fanklubu, že si vlastně tak to na mě vzpomněli a že si mě váží a že vlastně jezdím na hokej. Výstavu je možné si prohlédnout do 15. března ve zlínském klubu Loft. Týden před koncem expozice začne na portálu aukra.cz dražba všech vystavených fotek. Výtěžek aukce podpoří Matouše Čecha.